Já jsem ženatý už 8 let. Moje manželka je z Ruska. Sorry. No, mi v té době to přišlo jako docela dobrá investice, víš co, před 8 lety. Znáš to, když investuješ do akcí a myslíš, že jde porostou a oni pum, co říkáš do prdele. Přichází 10 let vysvětlování. A mě třeba trvalo hrozně dlouho, než jsem manželku požádal o ruku. Víš, my jsme spolu chodili 8 let jsme spolu chodili, než jsem jí požádal o ruku, protože jsem samozřejmě čekal na ten jako správný moment, až jí bude 18. Dělám si srandu. Nečekal jsem. A my teď s manželkou vychováváme její dítě. Jo, takhle se já zbavuju zodpovědnosti, je to... Ale byl jsem třeba u porodu, jsou tady chlapi, co byli u porodu, můžete zatliskat, kdo z vás byl u porodu, chlapi? Super, tyjo, super, tamhle houček chlapu, vy jste byli u toho samého porodu, ne, tyjo, že? Ty vole, kámo, hustý, tyjo. Já musím říct, že já jsem byl u porodu svojí manželky a musím říct, nebo jako ne svojí, ne. Já vím, že vypadám jako, že jsem ze země, kde jsme u porodu svých manželek, ale ne. Byl jsem u porodu svýho dítěte a musím říct, že od té doby jako fakt víc respektuju ženy, protože to, čím si musíte projít, to teda opravdu jako klobouk dolů. Pokud jsou tady slečny, které ještě nerodily, tak ty kráso. Jako nechtěl bych. Ne. Je to skvělý, je to. Vypadáte ještě taky nebezpečně, taky budete mít temnou milost. Co to bylo? Nelegální zápasy nebo něco takového, ne? Manželku cizinku. Máte manželku cizinku. Tak a odkud je manželka? A kde jste potkala manžela? V práci? A co jste dělala za práci? Nebo kde to bylo? No. No, já jsem chtěla český občanství. Vy jste chtěla český občanství? Prej, ale mám jenom polský, protože je to Polák, takže... Nedali vám český občanství, ale vy jste svoji, ne? Ano. Tak by vám měli... Vy musíte dělat zkoušky nějaký? Ne. Ne, nemusíte. Musí dělat ona mě, aby jim to dali. Musí dělat ona vám. Jestli, slečno, potřebujete pomoc, dvakrát zamrkejte. Vypadá ten týpek, který je hrozně ožera, udělá nějakou blbost strašnou. Víš, třeba zastraví tramvaj nebo něco takového. No právě. Právě, že to jsou právě lidi, co přestali chlastat. A co děláte za práci, pane? Co vás živí? Jo, to je složitý. V 90. letech jsem se přidal do divné skupiny a teď jsem hledaný v Německu a Itálii. Ne, povídejte. Tak zatím se daří, koukám, zatím jsem to zkusil jenom u jedný, nepovedlo se, ale pracujeme na... A v kolika letech jste měla dceru? 27. A to byl rok? Spočítejte mi to někdo, prosím vás. 76. Přesně. Jak to, že se to spočítal tak rychle? Protože je chytrej. Vy jste počítal čísla. Jo, já myslel, že právě... Já jsem právě nevěděl, jak to dělá, takže je to číslama teda, se to počítá. Okay. A to je váš syn? Ne? A co kamarád. To? Kamarád. Váš kamarád. A to je vaše dcera? Ano. Jo? A vy s ní kamarádíte jenom kvůli té dceři? Nebo má to jiný? A odkud se znáte? Odkud je to kamarád? Kamarádi s mojí dcerou, kvůli mě. Jo, on kamarádí s vaší dcerou, aby se mohl kamarádit s váma. Takhle, dobře. Chápu.
proti vkusu žádný. Jak to pokračuje? Když putá, což jsem nikdy nepochopil, co to je. A odkud se znáte? Odkud se znáte? Z internetu. Kámo, jdi do prdele, vole. To je hrozně moc náhod najednou. Byla jste někdy u něj doma? Nesmrdí to tam divně, jako po mrtvolách nebo tak něco? Ne. No. Byla jste u něj doma a vyšla jste živá teda. I vy jste u něj byla, dobře. Kdo u vás byl ještě doma? Ještě pár lidí, dobře. A máte velký byt? Jde to. Dobře, jedna káka, ale bylo nás tam 28, takže to bylo v pohodě. Koní klobásu, a ta je moc dobrá. Já jsem ji zkoušel a bohužel to chutná dobře. Víš, když tě někdo donutí sníst třeba jako psí maso a ty si říkáš, doufám, že nebude chutnat dobře. Protože jestli jo, tak žeru psi prostě, seru na to, vole. Víš, a pak to ochutnáš a úplně, do píči, to je dobrý, vole, kurva. Alíku, pojď sem. Já když jsem šel do první třídy, já jsem neuměl ani slovo česky. A šel jsem do první třídy, základní školy, český. A tam učitelka něco říkala samozřejmě, já jsem chápal úplný hovno, víš co. Tak jsem si řekl, dobře, tak já prostě jenom budu opakovat po nějakým klukovi všechno, co dělá. A bude to v pohodě. Tak jsem šel za tím klukem, jo, on si vzal tácek, já jsem si vzal tácek, dostal jídlo, já dostal jídlo, sedl jsem si naproti němu. A on to teď začal jíst, ale hrozně rychle. Já říkám, no do píči, dobře, no ty vole, tak to taky. Jsem to sebe začal ládovat. A on to dojet, já naštěstí taky. A teď jdu za ním a on tam dává ten tácek, já ho tam dávám. A teď vidím, jak mu tam dává ještě jídlo. A mě tam taky dává jídlo. A já si říkám, co to kurva děje, vole. A teď jsem se zase za ním, sedl jsem si a on zase úplně, říkám, ty piču, dobře. Víš to, a on to dojet a já tam mám třeba ještě půlku, víš co, víc než půlku. Já si říkám, se rovno to, že jdu za ním, on tam dává ten tácek, já taky. A zase mu tam dává jídlo prostě. A já tam mám ještě půlku, víc než půlku. A ta kuchařka na mě kouká, se podívá na to jídlo a říká mi, někdy už neměš, to až tam. A já jsem nevěděl, co mám odpovědět, tak jsem udělal jenom. A ona, a dala mi tam úplně hroudu toho, vole, takhle úplně hroudu takových těch, jak se to jmenuje, tyhle takový buchtičky s tím, se šodo, to je úplně skurvená, vole, šodo. Já jsem to nejedl už nikdy v životě potom. Už nikdy, protože já jsem se v ten den tak přejet tý šody. Nebo jak se to skloňuje, kurva, vole. Tak jsem se přejet, že když jsem poprvé ejakuloval, já myslel, že to je ta šoda, víš co, že to vychází ze mě, že jsem se toho přejet v dětství a musí to ven. Jo, naštěstí mému psovi to chutnalo. A potom... pak jsem ho sežral. Dobře, dámy a pánové. A vidíte týpka, co vypadá jako já, kdybych byl o 20 kg tlustší. možná ho znáte, je to když z kanálu Jdeme žrát. Kdo to tady sleduje, Jdeme žrát? Zatleskejte, kanál Jdeme žrát na YouTube. Dobrý. Takže jenom dealer a kurva na vozíku, vole. To máš fakt, seš dobrý, vole. On dělá totiž recenze jídel, což je super, každý se musí něčím živit. Ne, je to dobrý. Hele, jak je to s tím YouTubem? Kolik jsi tam vydělá peněz, řekni mi to. Za středně dobrý video, kolik ti vydělá měsíčně středně dobrý video? Když to má třeba 70 000 shlídnutí. Různě. Dobře, kolik měsíčně? Kdybych dostával 50 tisíc měsíčně z YouTube, je to z tvýho pohledu hodně nebo málo? Dá se to. Kámo, ty to, vole, nekomentuj to jak svoje videa, vole, dá se to, jako, nevím, možná, nechoďte sem. Strašně, jo, tak ho sledujte, vole, když to nesledujete. Kurva, podívejte se na Jdeme žrát, je to nejsledovanější žrací kanál. Tamhle, vy vypadáte, že jste hodně tmavej. Vy budete zajímavý. Tak jo, takže kde se chybička vloudila? Povídejte. Co se stalo?
Co se stalo? Máma byla v Chorvatsku, nebo co se stalo? V Turecku. A jste Čech? Ty jo, to je, jste vždycky, když potkáš nějakého takového tmavého týpka, a on ti říká, ne, oni jsou Češi, a říkáš, no, jo, ale jako... Ale nejde tam slyšet ten přízvuk. Ne, tak přízvuk tam není. A Čech, jo? Jako je rodiče Češi? Jo, jo. No, tak to není tak zajímavý, no. A nebo možná je, a nevíme o tom, že jo. A z Prahy? Nebo? Ne, Třinec. Třinec? Tak to, s tím se to vysvětluje, ano. A jedete na tom samém, oba dva taky, vole, taky od tebe, kurva, přesně to tady prodávat, vole. Stál jsem tam na tramvají zastávce na národní třídě a viděl jsem tam skupinku mladých kluků, německých turistů, mladí kluci, a bylo vidět, že jsou ztracený, že nevědějí, kam mají jít, protože měli jako otevřenou mapu a všichni tam do ní koukali a říkali, já, Hitler, já. Jasně, oni se takhle nebavili, ale já nevím, mě prostě pokaždé, když mluví Němci, tak já tam slyším, já Hitler, já nevím. To bude možná tím, že já umím německy jenom dvě slova. A to je já a Hitler. Takže se tam bavil a najednou jeden z nich, byl ten nejstarší, to byl jejich vůdce, přišel ke mně se zeptat na cestu. Víš, chápeš, přišel ke mně. Ze všech těch lidí, co stáli na tramvajové zastávce, tak Němci uviděli jedinou známou tvář, kterou vidějí každý den v Německu. A řekli si, já? Hitler. A přišel. A týpek ke mně přišel a říká mi, hello sir, I'm sorry, do you speak Russian or English? Tak mu říkám jako, že da, já govoru po rusky, a on mi říká, no, it's better English. A říká, proč se teda kurva ptal, vole, co to bylo? To byl nějaký test nebo co, vole? Do you speak Russian or English, da, govoru po rusky? Tak máme ho, zastřelte ho, je to. Víš to, jako bych já přišel na bar a řekl bych, dobrý den, máte Budvar? Ano, máme, tak já si dám Plzeň. No a oni potřebovali vědět, jak dojít na IP Pavlova, na jakou tramvaj mají jít. Tak jsem jim poradil, teď přijela ta tramvaj, že jo, oni nastoupili do vagónu a odjížděj, a jak odjížděj, tak jsem si uvědomil, že jsem je poslal úplně blbým směrem. Ale ne na schvál, chápeš, omylem jsem je poslal úplně někam do prda, na botanickou zahradu, vole, já si říkám, ježiš, já jsem takový debil, ty vole, chudák Němci, ty jo, teď, chápeš, za tři zastávky vystoupí a budou si říkat, jo, Hitler, ne. Já jsem takový kreten, ty vole. A pak za 5 minut ve mně něco skřípilo a začal jsem si říkat, já seru na ně, vole, zasraný Němci, vole, proč bych já na to měl vůbec myslet, vole. Víš, protože Němci kdysi taky pár lidem řekli, že ten vagon jde do Švýcarska a přitom jel někam úplně jinam, vole. Tak na ně seru. Vy jste pane z Prahy? Přímo z Prahy? A vy taky? Jo. Jste z Hulena, to je v pohodě. Vy jste spolu přišli, jste kluk a holka, spolu chodíte. Je to tak? Nebojte, já vám nic neudělal. Protože já jsem hodně chodil v mládí pařit do centra Prahy a všichni tam vypadali jako vy, proto jsem všichni... uděláme si schválně test, jo. Byli jste někdy v M1? Byl. Dobře. Byl jste někdy v One Clubu? Byl. Jo, to jste vy! Vy jste ten týpek. Já jsem prodal. Ne, tady nejde o to, víš, protože já se teď nacházím ve společnosti lidí, ve kterým jako nikdo nikdy nechodil nikam pařit do takhle jako mainstreamových klubů, víš. Takže já jsem rád, že se mám o tom s kým promluvit. Tak je to dobrý. Nějaká rovačka byla někde? Někdy? Zažil jste? Člověk nevyhne. Nevyhne, že jo? Nevyhne. A chodíte na nějaký bojový sport? Takhle děláte něco? Ne? Už ani do těch klubů. Už ani do těch klubů, no tak... To jasný. No. A přítelkyni jste poznal kde? Na fotce. Dobře, jak se jmenovaly ty internetové stránky? Taky bych se na ně podíval. A na jaký fotce? Na jaký fotce? Na Instagramu.
Na Instagramu, takže vy jste se seznámili na Instagramu. Jak to probíhalo, co vám napsal? Napsal vám něco? Napsal jako ahoj. Já chodím do M1. A viděl jsem tě tam taky. No, nebo vy se to pamatujete, si to musíte pamatovat, ne? No, upřímně, bohužel dlouho docela, takže se nevím. Jak dlouho to je? Přes 2 roky. Jo, takhle, vy jste takhle, od 18 skoro. Máte špatnou paměť tady z těch klubů totiž, no. To... A bydlíte spolu, ne? Ne. Bydlíte každý ještě u rodičů, ne? Vy bydlíte u rodičů. A vám je kolik? 18, ježiš, no tak... To je v pohodě. 18, to je v pohodě, mám je 21, takže to je přesně, chápeš, to je přesně ten věk, kdy 18, 21 v pohodě, 17, 21, víš co, 16, 21, no tak to je jasný, vole. 16, 21 je špatný, ale 18, 21 to je dobrý. A vyhovuje vám přítel? Kupuje vám dárky? Ani ne, jsi takový smrt, vole, hlavně, že máš, vole, mikinu Hugo Boss, kurva. Nekupat... A co vám koupil takhle na výročí, třeba 2 let, nebo jestli už byly 2 roky? Koupil vám něco, nebo vás pozval na večeři? Chodím asi někam sednout, takovou. Do jakých? No, tak potrefená husa asi ne, že jo, to je taková... Grosseto. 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 Grosseto, víš, tam chodí... Italský jídla, no. Do Grosseta chodí lidi, co nechodí do potrefený husy. Takže teď nevím, kdo to říkal. Někdo říkal, že potrefená husa je škoda Oktávě mezi restauracemi, víš co. A my jsme byli u toho porodu a u manželka už rodí, že už je tam ta hlavečka, teď je tam ten doktor, který na ní říkají, dělejte, tlačte, dělejte. A já ji držím za ruku a ona úplně spocená v prdeli prostě. Tlačí, tlačí, pak se podívá na mě a říká... Tak co? Já říkám, dobrý, dobrý, dobrý. Akorát mě z toho stání trošku bolej nohy. Jinak... Ale jinak v pohodě, jako nemám... A co ty, nebolí tě něco, nebo... Nechceš vodu, nebo... Já se samozřejmě vám srandu, já jsem na ní pyšnej, že to zvládla. Porodila syna. Jsem rád, že porodila syna. Protože já jsem nechtěl holčičku. Ale, a to není kvůli tomu, že bych nějak jako diskriminoval ženy nebo tak, to v žádném případě. A naopak si myslím, že ženy a lidi by si měli být jako rovní. Ne, je to spíš tím, že když jste otec a máte dceru, tak to je krásný, že jo? Protože ona je tatínková princezna, která potom ale vyroste. Začne chodit za nějakýma týpkama. Nás to budou dělat spolu, že jo? Já nevím. Chodit na hokej. Chodit na hokej, ano. Tak se tomu říká tady, jo? Chodit na hokej. Nevím, mě by prostě v tu chvíli přišlo, jako by to někdo dělal mě. Já bych se cítil hrozně špatně tady uvnitř. Ale když máte syna, že jo? Mám syna! A ten má všechny ty ženský, tak to jako byste vy měl všechny ty ženský, prostě, chápeš, to je... Takhle, chci říct, že je lepší, když váš syn to dělá někomu, než když to někdo dělá vaší dceři, tohle jsem chtěl říct. To je úplně nejlepší teda, když to někdo dělá vašemu synovi, to je jakože To je jackpot, říká Full House. Já takhle nechci, abyste si mysleli, že jako mám něco proti gejům, to v žádném případě, já sám mám jako mezi gejema spoustu přátel, ale, nebo jako spoustu, jakože. Mám nějaký normální množství gej přátel, ale je to spíš kvůli mně, víš, není to kvůli mně, protože já se mezi nima necítím pohodlně, víš, je to jako kvůli mně, není to jejich vina, je to moje vina, já se mezi nima cítím pohodlně. Já nevím, jestli vy jste někde byli mezi gejma, že jo, ale vy tam jako jste, teď oni jsou všude kolem vás a vy si říkáte, no tak gejové, no. V pohodě. Víš, teď tam všichni tlačí, protože tam je málo místa, že jo, teď mě ještě bolí kolena, protože klečím. Není to úplně... není to úplně pohodlná situace.
No a po tom porodu přiletěli rodiče mojí manželky z Ruska, aby uviděli svého vnuka, protože narození dítěte, to je zázrak, že? To je radostná událost, všichni jsou šťastní. A oni přiletěli a jako dárek mě a mojí manželce k narození našeho syna, tak oni nám darovali dva nejnovější iPhony. A já jsem si říkal, ty vole, jsem jako špatný člověk, když mám větší radost. Jako ne, že jo, samozřejmě, že ne, protože dítě to je zázrak, že jo, to je. Ale to iPhone kurva taky, víš co, prostě má to tři kamery, že jo. Víš, co umí dítě, jako já naštěstí mám se svým tchánem a svojí tchyní dobrý vztah. Ne vždycky tomu tak bylo, protože oni jsou Rusové, co žijou v Rusku, takže jsem musel letět do Moskvy v prosinci. A já nevím, jestli někdo z vás byl v Moskvě v prosinci, ale Moskva to je horší než Praha v létě. Prostě Moskva v prosinci. My jsme ještě letěli českýma Orlinkama a my, jak jsme přistávali, tak ten pilot tam říkal to hlášení, jo, a on tam říká: dámy a pánové, vítejte na letišti Šeremetěho, čas je 8 hodin a 27 minut. Teplota vzduchu je minus 38 stupňů. A říkám, kolik ty vole? A proč to říká takhle klidně? Víš co, neměl bys spíš říct, dámy a pánové, všichni tady umřeme! Já vám říkám, já jsem vyšel z toho letiště ven, takhle jsem se nadech nosem a ten nos už mi zůstal slepený prostě, už se neodlepil. Já jsem chodil celou dobu po Moskvě se slepeným nosem. A teď jsme přešli do bytu mýho tchána a mojí tchyně. A tohle je taky jako zvláštní, že byty v Moskvě, každý byt v Moskvě má dvoje dveře. Mají dvoje dveře, to znamená, že vy otevřete dveře od svého bytu a tam jsou dveře. Jakože hnedka, takovýhle kousek je mezi nima. A já se ptám svojí tchyně, proč tady máte dvoje dveře? A ona říká, no to je proto, protože se v Moskvě často vykrádají byty. Takže vás nenapadlo nic lepšího, než tam dát další dveře? Protože ten zloděj, který otevře první dveře a uvidí druhý, tak si určitě řekne, no piči, seru na to, vole, tady jsou druhý dveře, vole. Tady s tím nebudu srást, ty vole. Mám hypotéku, oni tam dají druhý dveře, no to je fakt skvělý, ty vole. Jak to mám asi splácet, ty vole. My jsme s manželkou hledáme nějaký nový byt. Chtěli jsme si koupit byt v Praze. Já nevím, jestli jste viděli ty ceny. To je. Ale teď naštěstí jsem našel u Smíchova, hnedka vlastně u řeky, jsem našel za 5,5 milionu, jsem našel opravdu jako krásnou garáž. A přemýšlím, že do toho půjdu. To zní to dobře. Víš, bude se to dědit po generace, ta garáž. Protože my bydlíme na Praze 13. Je tady někdo z Prahy 13? No, není. Praha 13, to je něco jako... To je takový malej, bývalej sovětský svaz prostě. Víš, tam bydlí hrozně moc Rusů, Ukrajinců, Čečenců, Arménů, Slováků, Slováků, jakože těch je tam taky dost, jo, ale... A všichni jako v té Praze 13 nějak jako pracujeme, že jo, každý tam něco dělá. Nějak tam fungujeme pohromadě. Zvláštně, že nás potkáte v takových pracovních pozicích, ve kterých by se to fakt nečekali. Já jsem teď nedávno byl v Tesku na Praze 13, jsem tam nakupoval a tam bylo hlášení. Takový to Tesco hlášení. A to hlášení musela říkat slečna, která byla od nás. Protože to hlášení začalo a ona říká: vážení a zákazníci. Já jsem jenom čekal, když řekne: zachovejte klid. Já si říkám, hej, to je skvělý, že oni vzali slečnu s takovým přízvukem říkat hlášení, víš, to je super. Víš, takhle by měla ta asimilace cizinců vypadat, že jo? To je super. Na druhou stranu to znamená, že tohle je člověk, který tam česky z nich umí nejlíp prostě, chápeš to? Tohle je jejich maximální level češtiny. Víš, protože oni samozřejmě, když ji přijímali do práce, tak se jí ptali, a jaký jsou vaše znalosti češtiny? No já si myslím, že docela chorošlo. Ty vole, dobrý.
Bereme vás. Víš, jak musel vypadat ten druhej v pořadí, který ho tam nevzali. Víš, jak, a jaký jsou vaše znalosti češtiny? Ha? No a co oni budou dělat, až ta slečna třeba onemocní? Chápeš? Oni budou v prdeli? Oni nebudou, oni se řeknou, ty vole, Světlana je nemocná, co budem dělat? No tak to za ní bude muset vzít za urbek. A za urbek? Ha? Víš co, že tam ten za urbek čte to hlášení a vážení zákazníci? Můžu... Bratán, jak je to čtať, co to můžeš pročítat, že to je slovo? A týpek vedle něj, nevím, jak to pročítat, já jsem zo Slovenska, já nevím. Jsou tady nějaký čistokrevní Pražáci, ten, kdo se tady narodil třeba, to je ta ruce, 1, 2, 3, 4, dobrý, je vás tady docela dost, většinou tady třeba jeden. A vy jste teda se narodil, pane, v Praze, jo, a vše vidět, protože nosíte brýle v noci, to většinou Pražáci dělají. Nebo proč máte brýle, jsou to dioptrický, jsou dioptrický. Jasně, dioptrický. Ale vypadáte nikdo dobře, to si chtěl říct, že právě málo kdy se vidí v Čechách, že někdo nosí brýle dioptrický, které vypadají takhle hustě. Co si o tom myslí přítelkyně o těch brýlích? Nejsem Možná byste si je měl sundat, pak by byla přítelkyně. Tak jo. A kdo jste? Ty jste sestra? Vy jste spolubydlící? Jakože jenom ve dvou bydlíte? No. Já jsem tohle totiž nikdy nezažil, takže já nevím, já jsem nikdy vlastně neměl spolubydlení. Ale vždycky jsem si říkal, že kdybych měl spolubydlení s holkou, tak tam přece něco... Ne? Není to tak? No, jo? Ano, protože jste oba dva atraktivní a kurva, měl byste něco dělat, vole. A nic, jo? Fakt nic? Vy jste dnes zašel. Tak už jste tady, to je pravda. Už jste jí vzal ven. Už jenom stačí sundat si ty, vole, debilní brýle, kurva. Pak je to... A kdo přišel jako ke komu do spolubydlení? Vy jste přišla k němu do spolubydlení. Jak to probíhá takhle, jako že se potkáte a řeknete si... Nebo vy jste napsal inzera, že scháníte... Já jsem bydlel s kamarádem a ten se postěhoval k její sekře a místo něj se vytáhl. A příště ve výměně manželek. Spokojně, já jsem proto jsem dal na schvál stůl úplně dopředu. A kluci se tam sedli hnedka na začátku. Oni přišli jako první a to bylo poprvé, co si lidi, kteří přišli jako první, se sedli úplně dopředu. A teď jste v piči. Jste všichni. Mám vás, víš co, úplně jste spadli do té pasti. Tři kamarádi a Jerry. Takže kdo? Odkud se vy znáte, kluci? Vy jste kamarádi už dlouho? Vy jste se potkali před chodem. A už jste kamarádi, to je super. To... Dejte mi číslo na dealera, to je skvělá. Já vždycky zkouším hádat, jo, jako u těch lidí. Ty máš holku, že jo? Ty máš taky holku. Ale ty ne. Že jo? Jackpot, prosím vás, dejte mi 5000 někdo okamžitě, vyhrál jsem to. Víte, jak jsem to poznal? Protože on sedí moc slušně. On prostě fakt sedí tyhle dva uvolněný. Ale piči, vole. A to tak doufám, že bude dneska zábava. Je to přesně ten týpek, to je super. Jak... Takhle, má to svoje pozitiva i negativa, že jo? Jakože, co si budem... Jak to je? Kdo je doma jako ten hlavní u vás? Ten
Cože? A vy jste říkal, že máte holku. Prej, to jste říkal vy, kámo, neskoušej na mě obrácenou psychologii, vole, tady. Vole, to platí v závodech Škoda tohle, vole, tady je vyskvělo testo. Prej, ale proč mám nižší plat? No, protože jste to říkal vy, že chcete nižší plat, ne? Já se tady starám o svoje zaměstnance, dávám vám, co chcete, chtěli jste o 50% nižší plat? Máte ho mít? Dobře, takže taky nemáte holku. Takže to nebyl jackpot. Teď jsem hodně zklamaný, kámo. Jakože, ale brutálně. Brutálně zklamaný. Naposledy jsem byl takhle zklamaný. A ty aspoň máš holku? To je super, no. Tak. Takže vlastně radši jo. Ty vole, vy jste tady všichni lháři, úplně hrozný. A vy se znáte tady s pánama? Neznáte? Ještě ne? Buďte rád. Jediný z nich totiž máte holku, takže... Aspoň, že to je, doufám, že to je vaše holka, že ji hladíte po kolenou, doufám, že to není třeba sestra nebo tak něco. Vy jste se potkali před chodem, jo, takhle. A už tyhle takhle, dobře, no. Kolik? Ne, to je jedno. Jsem se zeptat, kolik stojíte, ale to by mi přišlo úplně brutální. Lepší otázka by byla, dá se platit kartou? Ne. Jenom bezkontaktně. Bezkontaktně. Tak to je dobrý, tak to není moc drahý. Bezkontaktně. Jste hovada, ty vole, všichni tady. To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Je tady někdo ze Škodovky? Zatleskejte, kdo je ze Škodovky. Jděte na to. A proč? Já se za to, proč by se za to měl stydět? To je super. Co tam děláte za práci? Vy, pane. No, jak? Pravdu nebo lež? Dobře, tak nejdřív lež, pojďme, to bude zajímavý. Uklízíte hajzly. Chápete, že pravda bude mnohem horší, že jo? Chápete, že to byla ta jako dobrá lež, teď to bude krutá pravda, tak co je pravda teda? Dobře. Jak? Plánování? Plánování závodu. Jakože... Kdy se dostává výplata, mladý bolese? 15. 5. přichází výplata. Ty vole, já vám závidím jak svině, no. Já to... Poslední prachy jste za to dal. Děkuju. Teď jsou moje. Ale nebojte, budu si za ně kupovat správné věci. Třeba? No, díly nějaký určitě. A kokain, no. To je vlastně za co já utrátím nejvíc peněz. Pojďme bejt upřímný. Pojďme bejt upřímný. Nepotkali jste se před vchodem, ne? Neviděl jste se poprvý před vchodem. Vy jste se viděli poprvý. To vy si to nepamatujete. Kámo, ty si to nepamatuješ, vole. Vy si to pamatujete určitě. Jo, ale mě začal honit v noci v parku. Začal vás honit v noci v parku, když byla tma. Máte ještě ruský přízvuk, ty vole, no. A odkud jste, pane? Vy jste z Kazachstánu, to je skvělý, to je moje nejoblíbenější země, je Kazachstán. Jeho ne. Vaše ne, proto jste tady, já vím, ano, proto kdyby vaše nejoblíbenější země byla Kazachstán, tak odejdete tam, odkud jste přišel, ale taky moje nejoblíbenější země není Arménie, že jo, proto jsem v Čechách. Bohužel Česko taky není moje nejoblíbenější země, takže budu muset odjet na Slovensko. A jak dlouho jste v Čechách? 9 let už, tyjo. A jako student jste přijel? A studoval jste tady v Mladý Boleslavi? V Plzni jste studoval. Tyjo, to je docela štreku, jste pak ujel sem až. A kdy jste se poznali? Před 2 lety. A pracujete ve Škodovce? Ne? Pracujete. A schválně, co děláte vy za práci? Konstruktéra. A kdo je víc, konstruktér nebo plánovač závodu? Hele, on je z Kazachstánu, tam to byla určitě lež. Ale... konstruktéra, to je... A rodiče zůstali v Kazachstánu? A jaký město? Pavladar. Pavladar, kecáš, to je jistý.
Ty vole, to je hustý. A tady nikdo vůbec neví ani, chápeš? My jsme řekli Kazachstán, oni jo, to je tam někde, ano. A pak jsme řekli Pavladar a oni, co to je nějaký zaklínání, vole, co to kurva je, vole, doufám, že nedostanu tyfus do píči. Hokejový tým? Pavladar, znáte? Jste úplně v píči, vole, všichni. Myslím, že úplně nevím. A vy jste z Mladé Boleslavy, slečno? Co tady děláte? Mladý Boleslavy. Jo, vy jste za ním, takhle. Jo, takhle. A vy jste říkali, že jste z východu, a jaký město? To je malé mezi, jako u Ostravy. Ano, už vím, já vím, kde je Ostrava, samozřejmě. No, ale jako malé město u Ostravy, ale nikdo ho nezná, tak ho ani neříkám. No a nám zajímá ten název, protože z názvy těch měst to je to nejzajímavější. Není to třeba jako... nevím, Šrdiště pod Radmaštínem, nebo tak něco, nebo Vlasoviště u Nový Jičín. A vždyť to znám? Znáte Nový Jičín, ne? No. No tak vidíš, vole. Jaký to je chodit s klukem z Kazachstánu? Ty si říkal, že musíš za 25 minut odjít. Ty jsi to přesunul, tak musíš zaplatit vstupný. Protože týpek mi říká, hej, my za 20 minut musíme odcházet, musíme platit vstupný. A já mu říkám, proč nejdeš kurva teď pryč, vole? Proč? On říká, proč mi rezervace v restauraci začínáš do 20 minut? Ty jsi vybral to nejhorší místo, kde to přečkat, kámo. Teď budeš mít hroznej hell, vole. Předpokládám, že máme stejného dealera. Ty pičo. Očividně pan barman taky s náma a... Takže vy jste parta lidí, vy jste ve třech takhle? Vy jste v pěti? Kamo, ani jeden z vás neplatil vstupný, vole, co se to kurva, vole? Já ty si prdel, vole? Jste přešli přečkat, vole, na 20 minut? Dobře, tak začneme od tebe, ty vypadá, že jsi nejvíc střízlivej. Co, kam jdete potom, nebo co budete dělat? Nevíte. Tak se zeptáme slečny, vypadáte taky chytře? Protože máte brýle. Odkud se znáte takhle s partou? Jste pracovně se znáte, nebo? Jak, přes? Ne, ale co to první slovo jste řekla? Přes kočku? Přes klučinu. Přes klučinu, jo. Jsi klučina, ty vole. A jak dlouho jste spolu tady s klučinou? Půl roku. A dobrý? Krásný. Jo? Jak tě zbalil? Neřekl, že musí někde přečkat, protože má nějakou schůzku a jestli může u tebe ponocovat, nebo... Kde jste se poznali takhle? Kde jste se poznali? Před rokem na nějaký... Před rokem na vánoční párty. Pak dlouho nic a pak, jo, to je hrozně zajímavý. Pojďme dál, tady... No a ty, kámo, ty vypadáš, že jsi mu to prodal. Takže to je úplně, vole, ty seš jasnej, vole, vexlák, vole, ty seš úplně jasnej. Máš azurově modrou Felici? Ne. Nemám. Nemáš, ty vole, ale vypadá, že bys jí mohl mít, kámo. Jo. Kolik tě je? 26. Ty vypadáš mladší hodně. Hodně mladší. Fakt? Říkají ti to lidi? Vypadáš mladší? Vypadáš mladší, no. Jak to? Co tě dělá? Asi genetika. Genetika? Asi mám dobrou genetiku. A zo Slovenska? Ne, nie. Nie? A od... Nie. A nie, teda ne. A... 330... Ne, a odkud? Jsi zo Slovenska. Jo. To byl dobrý vtip. A... Kámo, a z jakého města ze Slovenska? Z Trnavy. Trnava, to neznám. Norberto? Ne. Neznáš taky? Ne, taky ze Slovenska. Ale znáš to město? Neznáš. To je na střednom Slovensku. A ty jsi východňar? No. Jo, hej, to je východňar. Nemáme rádi. Ne, to není. Vy se nemáte rádi, viď? No. A proč ne, vole? Tady člověk říká, že se máte rádi. A... Nebuď tak agresivní, kurva, vole. Úplně se, vole. Já vím, odkud jste. Vy jste z Ruska, že jo?
No já vím, buďte na to pyšná. Víte, já mám, moje manželka je taky z Ruska, proto je pořád doma, nikam nechodí. Myslím si, že to je v pořádku. Jak dlouho jste tady v Čechách? 8 let. 8 let? A jako studentka jste přijela? Ne. Ne? A jako co? Jako... Jako špion. A kamarádka, vy jste odkud? Vy jste se hlásila? Ano, a já jsem z Moskvy. Taky z Moskvy. Ano, super, super. Vidím ty vaše reakce, pojďši. Všichni jste tady hrozně rádi, totiž z Moskvy. A vy jste tady jak dlouho? Pamatujete si na rok 2007, na první vlnu studentů z Kazachstánu? Pamatuje si to někdo v Praze? Ty si to pamatuješ? Jo? No. Mladá jsem už dlouho. Ještě jednou? Že jsem mladá už dlouho. Že jste mladá už dlouho, jo. Pochybuju, ale... protože většina lidí poprvé viděla někoho z Kazachstánu v té době. Víš, nikdo nevěděl, jako jak ty lidi vlastně vypadají. Já si mám to, že můj kamarád se dostal do rvačky, on mi volal a říká, hej, musíš tam rychle přijít, tady Adama mládě nějaký Číňani. Já říkám, kdo? No nějaký Číňani a mluví rusky, je to hrozně divný. Já říkám, ty cože, jo, hele, vy co jste nahoře, co to tam, co tam děláte? Já se k vám hnedka vrátím. To jsou vaši kamarádi. To je jasný. To je jasný. A ta slečna, to je vaše přítelkyně? Ta slečna? Ne. A čí je to přítelkyně? Ničí. Vy chodíte se třema klukama ven a všechny hodíte za nos. Víte moc dobře, že všichni tři, každou noc, co s nima jdete ven, doufají, že tenhle večer se to povede. A vy si furt jenom honíte ego. Furt jenom si honíte ego, místo toho, abyste vyhonila jednoho z nich konečně už, kurva. A teď řekneme, to jsou moji bratři. A já si dělám jako srandu, jo. Odkud se znáte? Práce. Ne. Z hospody. Z hospody, z města. Z Velkoměsta. Z Velkoměsta. Nemůže se to Velkoměsto třeba Uhří nad Radhoštínem, nebo tak něco? Čistý ne, a odkud? Skladna. Jo, tak to je, to jste mohli říct, jakoby. Já jsem nikdy tady nikoho neslyšel, chápeš, Prahy, kdo řekne, Skladna, to je úplně v pohodě. Proč tam lidi nechodí ven? Proč tam? My jsme tam pořádali asi třikrát, jsme tam pořádali večer a vždycky přišlo 5 lidí. Tak v tom... Jak? Autodafé, ano, autodafé. A vím, že po nás tam taky spousta lidí pořádalo vystoupení a vždycky tam přišlo třeba 10 lidí. Chodí tam docela dost, ale jakmile vidí, že tam je stand-up, tak tam nikdo nejde. Vy přijdete? Přijdete? OK, tak to už tam nejdu. Ale já si prdel. Tak jo, a vy 2 roky jste teda spolu. Teď uděláme takový náš malý svět, abychom na ruský oligarchy trošku zapomněli. Vy vypadáte trošku jako ruský oligarch teda, pane. Vy jste mohl být vlastník Lukoilu. Vy vypadáte, že by vás mohli otrávit někde. Třeba se to... Nemáte nějaký židovský předky? Ne, hodně lidí si to myslí. A jmenuje se Kaftan. Jak? Kaftan, či... Kaftan. A se jmenuje Kaftanová. A vy jste Kaftanová. Kaftan. Je to židovský kabát. Židovský kabát? Brejo. Že to... A počkej, Kaftan to znamená židovský kabát? To je kabát. Takže máte židovský předky. Nevím o tom. No. Prej, a potřebuješ větší nápovědu, jakože voleš, že máš příbení kaftan? Ne, díky, už to vím. Ne, tak to je, a to není nic špatného, jenom jako, já mám rád, když si lidi uvědomují, co jsou. A co děláte za práci? Neříkej, že v bankovnictví. Elektrikáře. Jak? Elektrikáře. Co, jej, kámo, co děláš, vole? Proč tě tak vyděsilo? Ne, řekni. Elektrikář je takový. Elektrikář je
Elektrikář je žid. Víte, jako tady máme friendly atmosféru. Jo, kdybyste se někdo chtěl zahajlovat, klidně můžete. My tady máme... A to je, a vy jste teda manželka, vy jste paní Kaftanová. Jaký to je paní... paní Kaftanová, je to pecka. A vy děláte co? A máte děti? A kolik máte dětí? Dva kuky. 17 a 14. A chovají se dobře? Oni to jsou tady v pubertě, ne? Ten 14 je tady teda minimálně. To. A dělají nějaké jako rebelské věci, že třeba vás neposlouchají? Ne, nás poslouchají. Poslouchají vás nás upřepičo, dobře, no. Poslouchajte. Máme doma ke 4. Nestěžují si třeba na něco, tati, proč jsem žít, nebo třeba. Mluvil jste třeba se synama jako o sexu a takhle, už byl ten rozhovor, takový to, že teď ti řeknu, proč jsi obřezaný. Je to, protože, víš, před 6000 lety, nachytal jste je někdy třeba, jak se dívají na porno, nebo tak? Ne? Ty vole. Jo, jo. Ano, protože jsou speciální, ano. Dělají to všichni děti, kromě našich.